Dobrý den, vítáme vás u druhého vysílání naší školní televize Škod. Po několika dnech úmorné práce a přes množství potíží se podařilo našemu redaktorovi Lukášovi Batrolovi s pomocí Tomáše Gažiho rozjet naše internetové vysílání. Úvodní zpráva. Ve dnech 2. až 18. února nebude na naší škole probíhat výuka z technických důvodů. Dlouhodobě plánovaná rekonstrukce sociálního zařízení si vynutí týdenní volno, které bude spojeno s pololetními a jarními prázdninami. Provoz školní jídelny zůstane zachován. Vydávání jídla bude od 11:30 do 1 hodiny. Ještě před vánočními prázdninami se žáci 9. a 8. třídy zúčastnili florbalového turnaje v Lanžhotě. 8 našich reprezentantů se umístilo na krásném druhém místě a první příčku obsadili Dolní Bojanovice. - 21. prosince 2006 se v Lanžhotě konal turnaj ve florbalu. Zúčastnili se Lužice, Prušánky, Bojanovice, Moravská Nová Ves a 2 mužstva z Lanžhota. Všech 6 družstev hrálo výborně, zatímco naši kluci statečně bojovali, zbytek třídy urputně fandilo v zákoutí. Na prvním místě skončily Bojanovice, na druhém Lužice, na třetím bronzovém místě se umístila škola z Prušánek. Po příjezdu do školy všechny volily hlasivky z toho, jak jsme hlasitě povzbuzovali a radovali se z umístění. Následující den 22. prosince proběhl náš vánoční karneval. Masky byly na panitech, tanci nám hrál pan Pešl. Atmosféra byla báječná, přímo vánoční. Dne 23. prosince se konal již tradičně na naší prima škole v Lužicích vánoční karneval. Zúčastnili se i zaměstnanci školy, včetně žáků. Tuto akci jako každým rokem přichystali žáci z 9. ročníku. Nejdříve si učitelský sbor spolu s uklizečkami připravili zábavnou scénku, ve které napodobovali naše spolužáky při florbalovém turnaji. Poté následovala promenáda, soutěže se sladkými odměnami a volná zábava s diskotékou. Dne 25. ledna proběhla pedagogická rada, na ní učitelé zhodnotili naše výsledky za první pololetí. Těm úspěšným gratulujeme a my ostatní se musíme víc snažit. Ve středu 7. února 2007 proběhne již každoročně zápis prvňáčků. Už se těšíme na naše budoucí kolegy. Hodně zdaru, milá školčátka. Tohle bylo druhé vysílání školní TV Škod. Hezký den přeje Hlaďa Potásek, Kristýna Velová